startovat na teď. Připrav se, pozor, teď! Pojď. Dobrý, pojď zaver. Zaver, půlka jenom, pojď. 3 metry, pojď. Pojď, 2 metry, pojď zaver. Pojď ještě. Polož. Jalo. Pojď, máš asi 3:10, pojď! Na bok! Pojď ještě. Pojď a pojď zpátky už. Ještě a poslední už jenom. Zahoď to a pojď. Pojď. Ne, ne, aha,
Poď. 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 Poď.